schaatsevenement van Nederland georganiseerd. Seal Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seal Kampen? Als je de mooiste... Oeh! Jongens, dat gaat niet goed. Deze kant op. Nee. Probeer. From Carmel, if you're using US 31 southbound, your average speed is... The bird's going over to the condors. The bird man was bringing the bird out to put him at the perch. Look at the Condors players are getting away from him. Look at him. There's... Oh, there he goes up on the bench. I love it. Oh my God. This is the greatest. Oh my gosh. The bird's going down. He's down the top. Les pieds dans l'eau. Attention, Fanny, il y a une grosse vague derrière. Oh non, alors attendez, c'est notre caméraman qui a dû avoir un petit souci. La vague a été plus forte que prévu. Fanny, tu es toujours là? Le micro vous. Ouch, it looks a lot worse than it did. He didn't bleed, but Mike says that whack sure did hurt. He's recovered though and is now nursing a big lump on his. Big black Australop cockerel, one of 500 birds that are being judged today at the show. Having to wait till the second half at least, but he's a man in form. He was man of the match here at the Community Shield game. This is BBC News. I'm Carol Walker. The headlines at 9. Je tady další prémiová otázka. Je Bubo Bubo název pro strašidlo? Jano. Je Bubo Bubo název pro strašidlo? Ano. Podle vás ano. Možná? Ano. Taky? Já myslím, že ne. Že ne? A kam byste tak jako zabrousila, kdybyste... To je v nějaký pohádce, nějaký strašidílko, není? Nebo něco? To je právě ta otázka. Jestli je Bubo Bubo název pro strašidlo. A vy tvrdíte, že ne? Ne. Dobrý den, vítám vás v televizním taxíku. Můj taxík je připraven, co vy? No, určitě. Já bych potřeboval na Petrský náměstí. Jedem na to? Jak se nazývá největší žijící pták? Má dlouhý krk. No. A zdrhá, hrozně zdrhá. Umí makat hrozně. Jako největší. Takový Usain Bolt mezi opeřenci, no. Tak si tkáně velké. Počkejte mi. Se zase nerozuměli. Největší žijící pták, který hrozně rychle utíká. No, říkám, ještě přemýšlejte. Přemýšlejte. Teď jo. Než tam dojedem, to máte času. Žijící? Žijící, žijící. Ne. Nemyslím ani Fénixe, ani Noha. Jo, to nějaké napadlo. Napadlo, vejte. Tak asi Orel velký. Orel, jo. Ten běhá rychle, ale... Ten když to natáhne, to jsou fofry. Je to pštros. Tak já vám vzal jeden život rovnou. No. Je bída. To je vadí.
ta bižule nebyla nikdy nějak moje silná stránka. Bižule je zlovidlo. Jakou hru budete hrát s tágem? Kulačník nebo biliár? Aha, počkej. Přesně tak. Je to vaše první pětistovka. Opravte následující překlep, jo? Mm-hmm. Sandro Botticelli je autorem obrazu Zrození Venouše z vln. Jako ten název toho obrazu. Obrazu, toho díla. Sandro Botticelli je správně. A jste říkal, že to je Zrození Venci, jo? Koho? Co jste říkal, Zrození Venci, jo? Ne. To já se přiznám, že teda taky nevím, to asi bych možná i někomu zkusil zavolat. Zavolejte, vemte si telefon a zavolejte. Komu voláte? Vy jste říkal teda Zrození zle. Zrození Venouše. Tak já zkusím zavolat kolegyni z práce. Kolegyni z práce. Dobře. Si tam třeba bude. Jak se jmenuje kolegyni křesným jménem? Lenka. Tak ta nám s tím Venoušem snad poradí. No ahoj Leně, prosím tě. Já jsem se tady dostal do soutěžního taxíku a potřeba bych poradit s jednou otázkou. Jedná se o obraz Sandra Botticelliho a on prej namaloval obraz, který se jmenuje něco ve stylu Zrození zle. Venouše! Zrození Venouše. Ale upravte to. A on je ten obraz jinak, on se jmenuje ve skutečnosti jinak. A jak vás někdo jmenuje ve skutečnosti jinak, jo? Aha. Primavera. Jo, myslím, že to je Primavera, dobře. Doufám, že to je správně. Dobrá, tak já to zkusím a snad... Ahoj, to je čau. Tak Lenka si myslí, že to je Primavera. Tak je. Šmarja, to se ani možný, tohle to... Ale to se nemůžu, co to nemám nervy, tohle. Dobrý, tak. Půjdem dál. Tak, co si myslíte teda? No, Lenka říká, že to je Primavera. Primavera, jo? Že ten překlep jako je takhle minimální úplně. Že Zrození Venouše jsme se překlepli na Primaveru. No to se, tak může se to stát třeba jako nad ránem, ale ten obraz se jmenuje Zrození Venuše. Jo? Venuše. Tak, jedem dál. Máte poslední život. Jedeme na Petrský náměstí. Pěkně to sviští. Půjdeme na sport. Název kterého olympijského sportu má přívlastek moderní? Třeba šerm? Moderní šerm. Tak. A ten. Já mám jenom jedny nervy. Děkuju moc krát, mějte se moc hezky, pozdravujte Lenku a nashledanou. Nashledanou. Díky, perfektně. Nashledanou, mějte se krásně. Taky. No, tak to je všechno. Mějte se hezky zase v taxiku, naviděnou. Správná odpověď, moderní pětiboj nebo gymnastika, do toho Venouš, že jo, prostě já nevím, já mám jenom jedny nervy, já jdu do Lohačovic, mějte se hezky a neviděnou. Jak to vypadá na Orloji? Padne dneska jackpot, padne 333 tisíc korun. Nepadne, pane Pauliček. Vybere to už někdo. Vo jedno. Jste si jistá? Jsem si jistá, vo jedno. Víte, co to znamená? Protože... Jsem si jistá, vo jedno. Kdyby vo tam jedno. Byl náhodou jackpot, tak jste rekordmankou soutěže. No, vidíte to. Prasný čočka. V televizi. Tak. Fakt, vo jedno. Já to vidím na dálku. Já mám dalekohled. Vo jedno. Teda vy jste vědma. No vidím dalekohled. Tak, ano, už tam nakouklo od, tak to riskneme. O jedno políčko říkáte... Máte jackpot, je tady! Lékař! Praskne pumpa! Tak máš čilý zátka, no!
Pojďte, zamazejte, tady se musíme dívat do publika. Tam si zamává, tak no, jo, rodině domů. No právě, oni mě neviděli, to nevadí. Tak, jaký je to pocit? Strašnej. Grab yourself a beverage, a hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name was Q.